Získal mezinárodní titul mistr Německa, to je dvakrát.
stal se rovněž dvakrát mistrem České republiky, interkontinentálním šampionem IBF a WBO, a to čtyřikrát do mistra Evropské unie a EPU, a to třikrát ostatní mistr světa WBO. Bez řečí je to legendární český profesionální boxer Lukáš Korčí. Jdeme dále.
ještě, že jo. Duel se stává Lukáš Konečný.